To je umění, ale kamera. Musí probrat, já bedno to, pojď bedno, pojď. Pojď sem ke mně, vidíš mě, pojď sem. No pojď. Já ti dám bednu, pojď. Ne, počkej si na ní. Mám radar. No, to máš dále, parádní, co to je? To je ta dílka, budu lítat, počkej, to bude racho, ale. Už to pouštěj. To je ono, veď? To je racho, veď, Karle? Jedna. Ty vole. Jednu jsem odtrál já. Taky se ti směje. Pozor, tam je. Co tady děláš? Macku, mazej. Na pekáč. Tam rajtuje. Půjdeš na pekáč. No ale v pátek nebo kdy ráno jsem mu dával dobrotku nějakou, ne? No. Dával jsem mu i žrádlo. Dostal ode mě tu rovinku a potom jsem mu dával takový žrádlo, víš? To je vole, kousnul, hajzl. Dobře, no, to je kecák o něm. No, jízo mi tam sundal. A to je všechno. Co by ještě chtěl jsi? No ne, ty dával žrádlo a... A kousla mě, no. Ježišmarja. Ale tomu to ještě neřekl, že mu upusoval z toho. No no, to jsem neřekl, ale to říkal, on říkal, nebudu přece, ne? Karlo, ty se koukáš? Zdeněné mu snídání na něj, no. A dobrutky a... Jsi na tebe, ty máš puštěné? No. A tak na tebe jsem nekoukal. To jsou dva lidi. Ty vole. Bude masakr zase. To bude třeba, pánové. Koho zabiju prvního? Je, hodil si znovu, blbec. Máš radar? Team deathmatch. All right, Atlas. Let's keep this quick and clean. We're on the clock. Come here. Když to není Milan, tak on to já. Před ním si mě zabil. Ty hraješ proti nám, jo? Aha. Já jsem se to ještě nevšiml. Když tam ležel na zemi, tak mě zabil ty. No. To se dělá po kamarádovi tři let. No, právě. Takže šut, vyskakuju. Vykakuji. Je to tak? Teď se to napisnou kluci, ne? Ne, vyskoč, když můžeme dát spolu. Jo. Tak jsme naproti vám. No tak dnes vyskočit ty a napíchnout se nás, ne? Však jsem se udělal a vidíš, že jsme hráli proti sobě. No takhle. Je vlastně když... pravda, že když vyskočíš a napíchneš se na to, to bude to samý, i když nejsi ve hře. Carlos ještě tady není. Ne, ještě. Ještě oni péro. Tak teď přestávám povídat, jo, a hrajeme jenom. Tak to Karle, pust. A budeš slavný, tak se snaž. Budeš na netu, bude ti tam každý sledovat, teda. No? Proto nemluví taky, ve.
A to už tam kecám já, to už to pouštěm jinam dřív. A to už je tam bavit lidi. Vídeninko. Já bych prase, jdi už ty, Lizale, běž. Čt. Já musím se psem ještě potom, kolik je? Málo. 10. No tak, pojďte si řece, zajdu se psem, tak Karle se napojí potom a... Vy si dáte sami zatím. Karle, zase si hrůjem, co ti toto. Počkej, no. Až půjdeš pod gory, tak... Ty vole, co to dělal, co jsi dělal zrušilo, ty se napojil s nás. No, 50 mám, kurva, je to možný. Jak jste tam napíchli ty hekty? To bude sám, že to s tou udělat. Já mám 3 a to je první. Enemy assault drone incoming. Přišel přímo, až když jsem všiml dotka letí. Už jsem udělal, já ne, už jsem udělal. Ale to je, ten už je fakt údajně debilně, vole. Když vytahujete úplně, úplně u něho. Jestli objevil člověče, já schválně, tak jsem chtěl rychle proběhnout. Hmm.
Máme tady vzadu kulomet, tak pozor. Ty vole, baba. Co je jich, viď? Dá se to zničit? Samozřejmě to... Dá se to zničit, musí. Nemáš všechny člověče. Což ty, hůj ty bolševiků. Kulomety a večarilka, takže tu máme hovno. Pičo. Myslím si to zrobil hnedka, ale... UAV is online. No, bad news, čo? Se dvakrát umír, mohl mít a... Unacceptable. That is the bolševik. Ale já vyskočím s psem, jo? Hajte sami. Dva. Jo. Já se potom přidám až při Carlos. Carlos je tady? Jo. Večeři, jo, tak já jdím. Večeři, ne. Jdu s psem večeřet. Vytrk ten pit. Pojďme, psem večeřet. Hej, ty, Carlos. Jdu mi Carlos. Já, Carlos. Ty vole, dívej se, co tam přidali. Nějaké nové helmy. No, že ta helma nemá žádný vliv. Já si tak myslím, že ne. Kdyby aspoň bylo lepší koukání, nebo... Taking control. We've lost control.
taken the lead. Tam se na tu svině s laserem. Enemy UAV above. Nejde zabít člověče, ale jí to nejdou, no. Dívej se na to. Enemy UAV above. Kurva, běž, motal jsem tady a čas je, vole. Ty vole, jsem tady dal. Napsal, vole, noob stream, vole. pro mě noob stream. Jede to dobře? Ha? No. Pohodě, jo, dám si to koupil. Co? Je to na ty píče, vole, každý kurva druhý má laser, vole, od ní. Ty vole, ty rozhali, vole. Mission failed. Irons is not gonna like this. Bove proti hráči. Kaliku už pojď hodně. Tak mám vyhodit? Jo, když se vyhodit, že se nás valí. Kempy over píče, ještě mají laser. Takže Krlo se ještě nechytal? Nevím. Zkouším, počkej. Violet. Pasinky, chodce, Danio! Danio! Na králíka, že jak to? Nezlo. Já na prdel. Jsem. Bude koupit. Jste mi dostane na prdel. Pocinkem je. Utíkej. Tak to povedem. Počkej. Pozor. Když tě bych hrál, tak to cvičí králíka. Sál to dopředu. Sál to dopředu. Ty vole, jsi úplně to nejde. Králíci s kobou. Králíci s kobou.
Ty vole, jsem už přeškodil. Chceme zapnout, než se chystat jídlo. Často. Často. Jelete? Ne. Tak to? Protože. Ať to tady napadne. Já jsem to zapl, ale nemůže se připojit. Je ono. Vyrobil trafu stanici v Ostravě. Co? Vyrobil trafu stanici v Ostravě. V Ostravě ne, v Jeseníku. V Sopikovicích, přímo. To je na trafu. Sopikovičák. Dostali jste se na prdel, jo? To je pit. 75 ku 25 nebo tak nějak. Tuže? No. Každý druhý tam je laser a kempil jak piče. Kempil jak piče a střílejí z klíče, viď? Tak. Hele, už se připojila. Teprve zapíná. Hurá! Teprve zapíná, ještě se nepřipojil. Baba čura, dětek se směje. A co ty vycvičil z králíka? Jo. Když tam nadával? Psa? Psa? Na tom přiběhne zvenku a vyčmaroval do pokoje, rozumíš? Aha. A víš, že má čekat před tři dní, než mu umyju packy. Jo, jo. To je pejsek soksa. Dělá si soksa. No. Hele, kluci. Ano, holky. Mám já vůbec to znak na tak sobě? Nemáš. A teď mi říkaj, jak je to možný. Nevím. Jsi hacker. No ne, počkej, Karol taky nemá. Já ho nevím. Karol neměl. Já ho nemám taky. Dokonce zase nemám toho lva, jak jsem měl včera, Karle. A já toho lva tam vidím. Ty tam vidíš? Uh-huh. A když jsem měl poslední záběr, tak jsem ho nevěděl, že tam je. Já u tebe vidím. Aha. Ale ten znak tam nemáš. Skočím tady operátor? Ne. To musí vyskočit, že jo? Nemusíš. Operátor a player card. A emblems. A tady to je právě ten emblem. Takže to máš jenom jeden, ne? No ty mám aktivé, nový emblem, emblem 2, emblem 3, 4 a ten první vůbec nevidím, kde je, ten vůbec není. Emblem, čiže mám tam jenom jeden a druhý jako klanový. Co máme na těch klanových válkách?
Vole, ten nemám žádný emblem, představ si, hele. Tak máš smazaný. Cože? Tak ho máš asi smazaný. A toho smazal mi řekni. No to mi se neptej. Asi králik. Hele, jsi starší připoj. Jane. Mhm. Pamatuješ ty znaky? Ne. Já jo. Říkej mi to. Emblem. Když se připojí. Erid emblem. Pak první máš černý nebo... Nebo žlutý čtvereček, já mám černý. Přes celý. Počkej, to musí na čtvrčky dát. To je... počkej, černý čtvereček. Mhm. A kde je ten černý čtvereček? To je divný. Ale nechci, to je kurva, jsem, jak to maže? No to najdeš, to máš na dlouho ten emblem. Aha, to se vyprneme. Asi si zatím zahrajte, protože mi to bude trvat. Nech to zaplý a nech to jet prostě 5 minut. Pak klikníte prvě online a uvidíte, že to pojede. Ale tak já to vypnu, zapnu. No, tak to kade spouze a uvidíme, no. Ne, budu muset vytvořit nějaký potom. A ještě jsem ho tam včera měl, když byl na zbraní. A neměl jsem tam to lovat. Karel, jsem říkal Karlovi, taky ho tady viděl, co tam dal, potom jsme ho tam viděli. Kdo tě ho vyčouroval? To je možný. Já jsem podal asi vestu a podal jsem to i se blémem. A to by ti tam mělo zůstat, ale... No, je to divný, nemám ho tam prostě. Když se podívám na ty zbraní, jestli třeba nějaká krpa to není, že třeba na zbraní bude a... Nemám ho tady. Team Deathmatch. Karlo, normálně to zapni to tak a hoči to třeba na... Máš to video, zamrzli se na net, na Facebook nebo co potřebuješ, 5 minut a pak to zapni a uvidíš, jak ti to půjde. Kurva jedna. Čo, mě to seká. Mhm. Jsou tam dole člověče a kempí tam svině zatím. Ty vole, musím dojít na oboje. Control. Jo, no, dostal jsem se bez mě, ale... We have the lead. We've lost control. Standing by. Our UAV is online.
package on standby. We're winning. Care package inbound. Remote turret ready for deployment. Friendly UAV above. Friendly UAV above. Cvakání klávesnice. Já jsem totiž neměl znávoj, to jsem zkoušel někoho u neviniště. Ale vyhrali jsme, ne? No, ne. Já to zkusím teda, rozhodně. Zkuste no. Pak že jo? Takhle to vyskoč. Tak Aliku vyskoč. Ať mám víš, jak to zapínat. To taky tak dělám. Okay. Včera to vůbec nešlo, tak jsem šel a říkám, zapnu to, je to. Ale dneska jsem to zapl, no a nechal jsem to málo, asi 4 minuty a neskočilo to, až na potřetí potom. Tanka, hudá do ní, ne? Jo, jo. Ty dostal na prd, tady Carlos. No. On se dlouho nehrál. A mi to ještě nebylo horší. Tam je to docela D, takže... Tak ty vlastně. Musíš si věřit. Team Deathmatch. Ale pokud je první spojení, tak můžeš dělat co chceš a udělat jo. No. Co se kam malinko, že? Karlo, jsi má prvního. A mám dvojitý jízpečka, ty vole, máte taky? Jsou, odpad. Kurva, tam to zase měl schovaný, jeďte. Ten kemp je v tým. Vevnitř, vole, skála. To vole, to je můj nebo ne? Jo, co to pak neznám. Přesně to jsem věděl, vole. Bye.
Trhej, trhej. Je to nežo. To tak čeká právě. No. Ty bys to tady měl asi někoho, jestli byl nějaký kilometr, ale to je rakou, ty vole. Chci. Se zabám, dávám si bednu tady, jo. Radar. No, to je ono. Radarek máme. Bude mu najíst. Ještě radar. Friendly bombing run clearing the way. Ale, pánové. To je náš? No, já to mám. A mi to zabilo, ty vole, no. Ale byla tady jedno, ale kurva rychle. Co začne tam doběhnout? Ty vole. Vete U? Our UAV is online. Uzal náš, dobrý. Máš tady pramila, ne? Ty pičo, to jsou kempy. Jsou, strašně. Dobrý den. Vyžel ty kempy, kvěděr. Ale, ale, se rodil zase v té jeskyni tam. Že tam furt kempují ty kokoti. Už tam jdu vybrat. Our UAV is online. UAV in wait. Friendly UAV above. Windows zad, hele. Tohle z toho řízneme. Padni. Já nemám to, nemám žádnou zbraň, tady nějaká byla. Mám. Friendly UAV above. Ty mrtko jedna. Ty vole, musím mít bednu. Vlastně já mám bednu, no. Má tady to radar, je tady vlastně ty radar, je tady. Friendly missile strikes incoming. Ale má to tam bez lona, aha. To je nějaký šel.
No vidíš, jsi první, čekaj to pojede. To vybrá mapa toto. Ale Milanovi to nejede. To jsem viděl vlastně snajpera. Mhm. Mhm. Ale to máš dost. Já můžem častěji kempit, jak mi to tak nechekla. A musíš to, když s ním víš hodně střílet, tak potom to zbraň, potom víš mi zase lepší, no. Potom to lepší střílí. Ale já můžu přehodit do škůlci asi. Já jdu přehazovat. Operátor, prestiž. Prestiž bude. More info, že jo? A Jose, Jose, pernament unlock? Mm-hmm. Ale, minus 3 stupně tam je. Minus 3. Co? Minus 3. Jdu z třivenku, jo? Jsem se mi nechal hodit zpátky doma, jsem šel pěšky za mrazu na zastávce. Primáry. Kurina, ty. A kterou odemknou? To je jedno. Co chceš? Honem, 3 vteřiny. A do honem! Enter prestiž, jo, mám to. A ty je to nezbrateřší minus 3. To klame nějak asi. Tady tam je cukr totiž, víš, tam není voda. Urabit zvedlo. To asi jo. Má větší ústotu. Tak mám to přepně, bude mám. Zase budu mít zbraně na hovno. A jenom chvilku. Má to přeplý, mám. Team deathmatch. Exo online. Eliminate the enemy. Musí král vladit, no a je to zatím. Já jsem se ukryl zbraně, ale ona nebyla bytá. Ty vole, Karlo zbachary za tebou. Kde? Dva tady jsou. Dva. Je tam nedrží, pozor. No, vidíš. Mám ho, ty čo tam to má dobře udělaný, tady to zbraň.
To chcou. Kurva, tam ještě běžen. Reak. Reak, nejak. UAV is online. Orbital care package on standby. Bicho, that's not crazy. Ale já jsem si, omylem si pro tu velkou zbraň, tu raketový ty víš. A když to držíš v ruce, tam můžeš za nožem. Máš tu protiletadlovou střelu. Enemy UAV online. Tak se vůbec nemohu řezat. To jo, kurva. Co to bylo, ne? Nevím, před chvilkou jsem ho tam zabil v okně. Jedám, laserem. Po cestě jsem to viděl. Vyndal jsem asi ven, ne? UAV is online. Care package inbound. We've lost the lead. Both turrets ready for deployment. We've lost the advantage. Přesto, prostě nemám šanci. Ale on čo za mnou tady má. Enemy UAV online. Jeee, tak blbě. We've taken the lead. Friendly UAV above. They destroyed your turret. Až zaru. Já to si počká chvíličku. Ale by hrál někdo tu. Jo jo. Jsem si toho prvního jsem udělal nebo ne. A ty prvního asi ne. Nepostřek jsem. Asi musím trošičku tu zbraň teďky vytrnout. Jsem profesionál. Tohle. Ještě mám všechno zamčený, kluci. No. RX 160 headshot. To je bylo, co to je. Tohle. Okay. RX. Hele, AE4, jako nemá zbraň, vole, to jste řekl. To se zrušíme, psi. Vystavím ty granáty. Všechno zamčené ještě. Zmi to nechce ještě pustit. Okay.
Karlík nějak nemluví, že? No. Karlík ti to vyplašil a... Dobrá. Jasný, jo. Karle, jo? Ne. Ne, ne. Tichu slyšet, Karle. Dobrý, nechci, aby se... On to snímá dobře, nebojí se. Přesně, to je potom to slyšel. We've taken control. Kluci, já jsem mu říkal, on před mnou ustupoval, já jsem po něm cílil jako do něho, on to přežil. To jsem ten začuměl. To bych mohl říct jako Karel říká, že má slepý. Jak s tím laserem je tady, kluci. We have the lead. Enemy UAV online. We've lost the lead. No, zle. We've taken the lead. We've lost the lead. Ty vole, spadám, stopí náboje. Berto, měl ne. A co? No. Uva, dobrá ta balva, ale. Mutra ne. No, jenom takhle to, co označuješ ty hráče. Aha. Jak tě označuju? To tenhle tady, jo, ten. Jo, takhle to. Jeden leží, dobře. Označenej. Ty pičo, tady má dobrou zbraň, vole, Stanley. Počeři tady tu KF5. Já si vezmu tu. Ne, to. Ty jsi ptach. Na kterou? Není, zase mě. Já jsem si chtěl vzít tu AKčko a ty. Já si vezmu tu KF5. Já si vyzkouším po to, já si zkusím být tu. Ne tu. Ono má, to má speciální AKčko. Teď vám ji označím. To je dobrá jako prase. Já jsem kvůli tě mrtvej. Ač vím, pod jak jsou označovaný a to je horší. Dívej se, oni taky asi vidí, podle mě. We're in control.
UAV is online. Se tady sebral. KF5, jestli najdeš brejáker nebo něco takového. To je nějaké speciální. Tak uvidíme, no, co tam by bylo. Ale hodně dobrá. Hodně dobře mu vůbec. To podle mě to speciálně on dostal. Tady jsem dal, kam je pomal jsem dal. Ty skákali nad sebou fremu pásy. Ty vole. Pamatuješ čas, jak se jmenovalo, ne? Cože? Ty jsi jekali první, vej. No jo. Kurva, Karliku. Ale, ty si nebude ale zeš, Karlem, ale. Ale bude. Neboj se, okamžitě. Pro radost, rozumím všem. To vemu z druhého konce zase. Já tady tu KF5 mám, Milane. Cože? KF5 tady mám, ale jenom zatím jedna je KF5. No, mám nějakou speciální, co dostal. Ale to bylo hodně dobrá. Tak já tam zkusím dát, jak to bude, ale tak začátku asi bude na hovno, že jo? Zkusíme to. Jak se jmenová? KF5. Ale takhle není dobrá v základu. Ne? Pomalá. Ale Milan, jakou máš tu KF5? Ty máš ten BAL 20 a ty máš BAL 2308, profesionál. No máš jiné ještě. Já BAL nemám. On potom ještě jeden BAL 223. Já hru s tou MP11. Aha, MP11. Mm-hmm. MK14 mám tady. MP11. Tu mám tu MP11, tu mám tu zlatou. Ale mě to blbý, že když měníš tu prestiž, no. Proč ti tam nenechají ty vytuněnou prostě kompletní zbraň máš, rozumíš, jo? No už by tě pak nebavilo. Takhle jak to nutí, si to aspoň otevřít. Možná jo, no. Nevím. A už mám skoro zpátky, jak jsem měl, takže... Aha. Hned. To je rychle. A druhýho. Ty vole, že to si tam náží to je. Jsem dostal přes něj.
ten od nás, že má, ten, co má takovou tu barevnou, barevnou, Hiram, Hiram, ten má tu K5. Ne, počkej, teď má něco jiného. Ten má něco laserovýho, ale předtím měl. Padesátky. Nazdar. Ahoj. Jsi to dípnul, že jsi dělal to. Já to zvláně lepší. Friendly UAV above. No tak když tak si to čisto ulož, jako nebudu na tom určitě čas mít, to zvláně to bylo to bylo to bylo. Tady do toho začali psát, tady ještě kámoši a... Jasný, pohodě, dobrý, dobrý, pohodě, drneš. Ale no, ty jsi to dobrý, tak prosím tě, je to tak dostal, když tak můžu být vydlej. No budeš, kvůli tomu tam něco toho, že tam mám barák a do záru, jo, tam až, tam jak jsme se potkali, jak, jako, jak je ta cesta, jak si zahlíd ty čepici, že jo, zrým byly boty. No, tak, ta, tak tam, když stojíš, tady k tomu ve baráku, tak hnedka ten vedle, jak to má ulice, akorát, že jeden barák, ten se mi patrovej. A proti. Standing by. They're hurting. Keep hitting them. Ty vole, sniper, kurva, mám to pojebáno. Že po něm, zvlášť jsem přiběhnul, je po něm. Nice work, sestra. Jak to děláš, že se některý udrží ve vzduchu? To je ten perk takový. Ne, to je ten exo.
No Exo jako nula jsem říkal perfect. Exo, ale jako krůdní řek, jo? Mhm, takové křídla tam jsou, jaký jenom řekl. Teď jsi dostal KF5 Genue. Exohover. To je nádhera. Exohover. Exohover to je. Já zkusím tu KF5, ale to uvidím teda. Cože? Zkusím tu KF5, teda. Není dobrá. Není dobrá. Základu není dobrá. Já už mám tu druhou, vole. Můžu rád? Tak uvidím, no. Protože ty já tady ještě ty tady budu napsat tady internet, tady tam tohleto internet a... Co si taky na mě koukáš? Teprou, teprou. To je stojí. Jako mode. Slyš, jak to? Ty se, když se na mě nějaké podíváš. Nic. Jak chceš, tak chceš. Jsem řekl špatně. No jako promiň, ale jako ty... Nemůžeš dát kubíčku. Ale jakým tím tónem jste řekl? Píčku, jako přesně když vím, že to budeš potřebovat. Teďko, ale já jsem si s tebe teď chtěl udělat legraci. Aha, tak to byla sranda. Já jsem chtěl udělat píťátko moje. Ty můžeš tam dobře dělat kafíčko. Tady to zvládne. Já nemůžu na to půl roku nepíšlo, musím jít dolů ještě. Já teď mě pár patek. Já ti udělal klidně, ale já si dělám srandu. Ale já si dělám srandu, já bych si ho udělala. Ale bych to klidně rád udělal. To není problém udělat kafe. To nebyla sranda. Tak mi udělej to mamině. Cože? Udělej to mamině. Jo, ta se mají o kafe, jde bět kafe, prosím tě. Jdli kafe, no. Ne, ty si se nebyla, ty počkáš, jak se tomhle vručí, ale zemříká, jak budu jít dlouho. Buďte zticha. Chci bavit ostatní. Chci bavit ostatní. Ale se můžeme bavit, tak chceme. Ano, bavíte tím ostatní. No tak je to tam nehodí vůbec. Ale to umíš mě, ne? Tak jak se odhlásej. Jo. To je pravda. No, máte to jasný, jo? Tak já se odhlásím, teda. Nám to nevadí. Já to tady dám lezu do zůkroví, jako. Kde ty rozhovory? Já si jasně chytrej. A to je slušný na projekce. A to pojď hrubnáme, jestli je to u nás jinačí než u vás. Tak. Ty vole z okna. Nic, teď si musím zalítat. Už je pomalu pesilu zapálit a být to. A ty já hledu. Warburn assistance requested. Nedělám, nemám 12-7, vole. Nahoře, nahoře, nahoře. On to tam byl se mnou. Tam běhnu, ne? Ty vole, dívej se na to.
Friendly UAV above. Ty vole, píču. Stanley mu to šlape, ty vole, dívej, mě to nejde vůbec. 2-10. Do jednoho, píču, plnej zásobí. A ve finále, když už ho mají domů, tak vole, musím si převídovat. Představ, já to mám furt. Ty mi zabijel, počuji na boje. Kluci, tak dávám. Je to na Stanley. Zase dávám. Radar. Bednu. A letadlo budu mít zase. Až tak někdo nekouká teďka. Nebude, že to si hodil šuriny. Tak je. Ale jenom ty kýšky. Asi ho on hraje. Enemy bombing run overhead. Musí ho hrát, tak tam se třeba potíšit. Hovno. Tak? Dva reko, 5000. 400. No. Tři prdele, pičo, to náletu, ono mi to tam je. Protože mu to vajíco střílí a mě ne. No to mám, to je moje. Jak ti to střílí? Já jsem měl podítal, pičo, mi to lítalo samo. Nešlo to ani ovládat. Ty se tam vajíc. Ty to ovládáš, ne? Letím, letím tým jako. Co to dobře bylo? Nebude, teď tebe dělám, že mám ještě lepší. Mám ještě lepší, podívej, ale. Warburg decloak sequence action. Warburg assistance requested. To je lepší tady co, teďka, dívej se. Už tu si zapálit. Hrejte, já vyskočím. Tak, Kali má posledního. On 19-4, to je možný. Dobrý. To se povedlo. Teď se to povede. Já to vypnu. A funguje, uvidíš ten vítr. Když se mi to strčí tam, se mi to není to takové plynulé, no, když jdou sám. Completed marksman. Emblem. No teda vyskočím. A on není rejtře. Musí zakůžit. Dí, já si skvěl, zkusil jsem tu zbraň ještě. Kalosi? Kalosi? No? Ty máš taky tu KF5? Ne, ne. Já mám pořád bál. Aha. Ty máš který ten bál? To mám ten základu, akorát mám trochu vylepšený, že? A ty tam dáváš ten profesionál nebo ten druhý ještě? Ne, ne, ne. A to jako je lepší ten, nebo není ten základu? To já nevím, já jsem zatím si spokojený. Já mám ten žlutý, ten profesionál takový. A víš, že ho měl Milan taky? Já nevím, jestli jsem ho možná dal pryč, víš, tak. Aha. Já zkusím ten, ten, co má Milan. Taková F5, bude střílet. A Karle, ty nejdeš kakýmbem, že ne? Ne, teď jsem ho ztratil. Ztratil? Jinak mám magistrál. Jak to, že ho ztratil jsi? No, no, blbě jsem si kliknul, no, to je jo. Jako... Tak, tak to jo. To je u mě normální, jako.
No, čověče. Zatím docela rychlá. Co máš za plintu? KF5. Ty vole, to jsou kempy. Kurva, utekla mi. Myslíte, že já chvůli to jsou hrozný krumpli, vidí brně. To škupe jak svině, to se dá uzít v ruce po to pořádně. Ale... Tyhle, ty jeho stříhle, což mi říct nehajzdali. Kurva. To možný. Thank you.